Dobrý den. Já vám na tomto videu ukážu, jak se vypořádat se situacemi, kdy my sami o sobě pochybujeme. Jsme dost dobrý? Máme na to? Mám na to dostatek zkušeností? Zvládnu to? A ukážu vám jednoduchou čtyřkrokovou OK techniku, která právě pomáhá se vypořádat s vnitřníma pochybnostmi. Já jsem nedávno začal spolupracovat s jedním pánem, který si rozjel vlastní biznis. A ten biznis mu nejde tak rychle, jak on očekával. A on začíná o sobě pochybovat. Mám na to, nemám na to. A samozřejmě si uvědomuje, že ty pochybnosti mu vlastně nějak nepomáhají. A tak jsme řešili, jak se zbavit těchto vnitřních pochybností. A já jsem mu ukázal právě tuto OK klik techniku. Kde první krok je, že si musíme uvědomit, že my všichni, úplně všichni, o sobě pochybujeme. Takže on potom přijde často takový úlevný pocit, hele, tak to nejsem jenom já, kdo o sobě pochybuje. Každý tady o sobě pochybuje. Právě to, že o sobě pochybujeme, jsme dost dobrý, je jeden z nejhlubších a nejzákladnějších strachů, který my máme. A druhý krok, musíme se taky uvědomit, že tenhle ten strach, ty vnitřní pochybnosti, nikdy nezmizí. Ať už budeme úspěšnější, bude se nám líp dařit, budeme mít více zkušeností, vždycky budeme sami o sobě pochybovat. A ty pochybnosti často vytváří naše mysl. Naše mysl neustále něco analyzuje, porovnává a intrikaří proti nám. A ona se nás snaží často ochránit, aby jsme zůstali v té komfortní a bezpečné zóně. A právě to, co ta mysl vyvolává, ty pochybnosti nebo negativní emoce, které máme, tak ona jenom se snaží upozornit, ochránit nás. Proto jí stačí říct, OK, děkuji za upozornění, vím o tom, já to zvládnu. A už potom přijde takovej úlevný pocit, kdy my řekneme těm negativním emocem, těm pochybnostem, já o tom vím, snaží se mi jenom pomoct. A tohle to si můžeme několikrát právě zopakovat. Ono často k tomu dochází, když my máme nějaký cíl, teď k tomu cíli já mířím, a nejde nám to tak rychle, nebo nedaří se nám dosáhnout toho cíle. A pak právě přicházejí vnitřní pochybnosti, kdy si říkáme, zvládnu to. A často to ukazuje, že někdy právě nejdeme tím správným směrem a tyhle ty pochybnosti se nás snaží, hele, změnit něco a zkus to trošku jinou cestou jít. Tak a čtvrtý krok je, že místo toho, abychom se soustředili na sebe a na naše vnitřní pochybnosti, tak se budeme soustředit třeba na partnera, kolegu, kterýmu se snažíme pomoct. Budeme se soustředit na tu práci, protože zase naše mysl se umí soustředit pouze na jednu jedinou věc. A tím, že se soustředíme na něco, co je mimo nás, tak tím vlastně nedáváme prostor našim vnitřním pochybnostem. Pokud se vám tohle video líbilo, přihlašte se do mýho newsletteru, já vám budu posílat další tipy k nastartování biznesu a života. A nebo tohle video sdílejte se svými přáteli, já si myslím, že tohle video může být pro mnoho lidí velmi užitečný. Tak, mějte se krásně, mějte hezký den a zase příští týden.